Podívej, vidíš záru, že to má jako to, jako dál. OK. Hele, hele, že to má jako dál. Michael. Vepředu. Vidíš to, Dalinko, koukej. No jo. Ale no nech No toho. tak Dali, já to koukej. vidí, ne? Ale jak Tak je mě... Zajímat vepředu, vepředu, jak to má jako dál. by mělo také Novaka Čokoviče, protože tam to mám tady trochu právě delší. Srbská světová jednička bude soupeřem lepšího z dvojice Berdyche Edmund. Favoritem jednoznačně tak je to třetí nasazení a český tenista. No víš to. Tak se ti No ale to, podívej, ty říkáš o 7 a je 8. Tady to píšou, no, co mám dělat. Vidíš, ten má úplně účes jako dám. Dám to.